ponoći. Hrvatski radio. Prvi program. Vijesti. Doznali smo što su pokazale nove... Zemřel 11 lidí, je zraněno. V polských parlamentních volbách podle odhadů vyhrála strana Právo a spravedlost. Stý 29. ročník Velké Pardubické vyhrál Teofilos s Josefem Bartošem. A přes den bude slunečno, na západě Moravy a na Vysočině nízká oblačnost nebo mlhy a teploty do 23 stupňů. Jsou tu první dnešní hlavní zprávy a Jana Petrová vám přeje úspěšný začátek nového týdne. Radiožurnál Zprávy. Relevantna. My jsme svejedno snímky uputili francouzským vlastním, obzirom se radím o neidentificiranom objektu. Može se raditi o brodu koji bi recimo isključio EES, može se raditi o kontejneru, može se raditi o bilo kojem drugom vrsti objekta, može se raditi o dijelu broda. Pa smo informaciju uputili francouzima, ali svako se ne radi stvari. Danas se nastavlja štrajk u školama u 5 kontinentalnih županija. Kao i do sada, škole će biti otvorene, a za djecu čiji roditelji nemaju drugo rješenje, bit će organizirano čuvanje.